Thank you.
Je to fér.
Posledí, poštění se na
vodku, no. Tak já musím říct, tam má vývrtku, ne, na zahradě. Myslím, že jo. A tu pažitku jsem nevzal. Pažitku? Já jsem nevzal. No tak jí dáme, no. Thank you.
Thank you.
Sledovat budu a nechci si to lovat. Tak. Jinak by tě nedostal.